Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné páteční pozdní odpoledne, nebo brzký večer, jak chcete. Vítám vás při poslechu dalšího pořadu Studia Berlín Svobodného rádia a vítám po takové přestávce i mého oblíbeného hosta, v podstatě spolupracovníka, můžu říct, Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání a děkuji, že jsi udělal dneska opět čas na nás. Ahoj, děkuji za přivítání a zdravím veškerý fanklub naší vlády. Jo, i když naší nečeský, ať slouží komu slouží, tak prostě naší vlády, řekněme. Ano. Tak, já jenom zopakuju uvedu telefonní číslo do studia 608 065 958. V první části vysílání poprosím naše posluchače, tak jak jsou zvyklí, aby posílali své SMS-kové dotazy. Po krátké přestávce, jestli vůbec nějakou uděláme, tak je tento telefon připravený samozřejmě, vážení a milí posluchači, i na vaše telefonické dotazy. Takže my se na ně budeme určitě těšit. Tak, Jirko, než se dostaneme k dnešním tématům, tak já mám protože s tebou už jsem mluvil před vysíláním, tak mám pro naše posluchače takovou, řekněme, velice zajímavou informaci. Není žádným tajemstvím, že já kromě toho, že tedy mám zde na svobodném vysílači Studio Berlín, tak že ještě kromě toho jsem i místopředsedou spolku Tradiční rodina. A teď si představte, že se ozvala produkce pořadu České televize Máte slovo. A příští týden ve čtvrtek se postavím ještě s dalšími lidmi proti LGBT aktivistům a můžu prozradit i proti paní poslankyni Olze Richterové. Téma je jasné. Jedná se o téma manželství pro všechny, protože samozřejmě teď ty tlaky na to, aby bylo uzákoněný, tak pravděpodobně zamíří velice rychle do poslanecké sněmovny. Jejich prezident Petr Pavel se netají tím, že tyto ideologické nesmysly samozřejmě chce schválit. Tak uvidíme. Tak mi držte palce. A kdo z vás bude mít čas, tak příští čtvrtek si pusťte Českou televizi zcela výjimečně. Zcela výjimečně. A můžete se na ten pořad podívat. Já tam samozřejmě budu hájit zdravý rozum a budu tam hájit hlavně, teda zejména, děti a jejich rodiče, protože všechny tyhle ty LGBT a genderový a feministický, ideologický nesmysly, tak jsou namířený zejména a právě na děti. O nějaký menšiny tady v podstatě vůbec nejde. Takže to jenom na začátek. Jirko, já doufám, že se na to podíváš. Já se určitě podívám. Já mám jenom strach, abyste měli jako dostatečný prostor, jo, v nějakém jakoby souboji s nějakýma hysterickýma transvestitama nebo něco, já nevím, co tam může všechno jakoby bejt za ty v uvozovkách názorový oponenty. Nicméně já jakoby neuznávám je jako menšinu, protože pro mě prostě menšina to žádná není. Jo, jsou akorát prostě odlišný třeba v té sexuální orientaci nebo v nějakým tým z těch 75 pohlaví, jo, ale pro mě jako by to není pro mě nějaký vyznamenání nebo nějaký označování nebo nálepkování. Mně je to v podstatě úplně jedno, kdo se s kým jakoby spí, kde spí, jak spí, jo, a myslím si, že většinový společnosti taky, jo, že tohleto téma není spíš o nějakých menšinách nebo o něčem takovým, ale spíš je to takový politický téma, jo, což si myslím, že tam
právě budou ty, řekněme, takový emocionální výlevy té protistrany, a to mám strach, jako, že vás moc ke slovu nepustí. Nicméně aspoň společnosti teda ukážou nějaký střípek, řekněme, z alternativy, která má na tuto politickou agendu nějaký vlastní názor, že jo, jo, který se v podstatě v české televizi nerespektuje. Neexistuje vlastní názor, jo, existuje pouze nějaký mediální názor, no a ten většina společnosti zatím hojně přijímá. No. Tak já jsem paní produkční slíbil, a já to samozřejmě dodržím, že se budu chovat slušně. Takže já si myslím, že snad nám paní Jilková tedy ten prostor dá stejně takový, jako té protistraně. No každopádně já se přiznám, že se na to velice těším, na tu diskuzi, a uvidíme, no. Já se potom ještě vyjádřím až třeba v příštím vysílání, příští týden, až bude po té diskuzi, jaký jsou z toho dojmy a pojmy. Jinak, když už se bavíme tady na to téma, tak určitě jste si všimli, že mainstreamem teďkom poslední dny probíhá zpráva, kde právě tihleti, řekněme, příznivci takovýchto nových nápadů LGBTIQ+, já nevím, jak se to všecko jmenuje, tak, že se chtěli, nebo že žádají, aby se Česká republika připojila k žalobě proti Maďarsku kvůli jejich tamnímu zákonu, který tedy velice stručně řečeno zakazuje LGBT propagandu na školách a u dětí. A teď mě dobře poslouchejte. Zajímavé je, že když se jedná o Maďarsko, tak tam samozřejmě jsou tlaky na podávání určitých žalob a restrikcí a represálí a já nevím čeho všeho. Teďkon myslím zejména z tábora Pirátů a tý provládní pětikolky. A přitom tady mám zprávu, kterou tedy už jsem měl ve středu, já ji zopakuji, republikánský šampion totiž to boduje v USA, DeSantis rozšiřuje zákaz výuky genderové ideologie na všechny školy. Floridský guvernér vede na Floridě konzervativní kurz a loni na podzim byl s přehledem znovu zvolen guvernérem. Floridský guvernér Ron DeSantis rozšířil takzvané pravidlo Don't say gay, v překladu neříkej gay, na všechny školy ve státě, jak informoval deník Daily Mirror. Pravidlo, které se původně vztahovalo pouze na základní školy, zakazuje učitelům a zaměstnancům škol mluvit o sexuálních identitách a orientacích, které nejsou heterosexuální. To má zabránit tomu, aby byli žáci v uvozovkách tlačeni určitým směrem. My tomu říkáme ovlivňování dětí nebo indoktrinace. No a DeSantis se tak vzpírá ideologickému přijetí kritické teorie. Guvernér toto rozhodnutí obhajuje a zdůrazňuje, že mu jde o to, aby se školy soustředily na své hlavní úkoly, to jest na čtení, psaní a počítání. Zákon Don't Say Gay, tedy neříkej gay, byl původně zaveden v Tennessee a od té doby našel přízeň i v dalších státech Spojených států amerických. Samozřejmě odpůrci jej považují za diskriminaci LGBTIQ studentů a za krok zpět v boji za rovnoprávnost a přijetí. Zastánci tvrdí, že nařízení pomáhá chránit morálku a hodnoty studentů. DeSantis je jedním z nejsilnějších Trumpových soupeřů v příštích prezidentských volbách. Mezi republikány je považován nyní za favorita. Takže, jak vidíte, tak ne jen Maďarsko, ale i ten hodnotový západ, Spojené státy americké, a ne jeden členský stát, ale mnoho členských států přijalo ještě tvrdší zákony, než je ten maďarský, a čeští piráti, česká pětikolka samozřejmě k tomuto mlčí, protože přeci nebudou
řekněme, poukazovat na to, že to, co provedl Orbán v Maďarsku, tak v podstatě se už předtím dělo i v USA. Jinak na závěr k tomuto tématu, protože toto téma není naším dnešním hlavním tématem, tak jen řeknu, že právě v zemích, jako jsou USA nebo Velká Británie, tak se tohleto genderovo LGBT šílenství pomalu už láme, začíná stagnovat a začíná padat dolů. My v České republice jsme se zatím nedostali tak daleko, jako na tom takzvaném hodnotovém západě. A já doufám, že, nebo já jsem přesvědčen o tom, že když to ještě nějakých pár měsíců, možná rok, dva, nevím, ustojíme, takže potom už bude snad klid a nikoho takovéto věci napadat dále nebudou. Takže to je k tomuhle k tomu tématu. Jirko, jestli k tomu chceš ještě něco říct, můžeš. Tak já s tím absolutně souhlasím, to, co jsi říkal, jo. Pro mě v uvozovkách, jakoby tohle to není téma. Jo? Mm-hmm. Není to téma, protože já necítím, že by společnost nějakým způsobem ubližovala jinak orientovaným lidem, nebo jo, neviděl jsem to, nezažil jsem to, nevím. Možná třeba ojedinělý případy může se stát, neříkám nic, ale myslím si, že jako systémově, že by někdo tady likvidoval sexuálně jinak orientovaný lidi nebo něco takového, jo, tak to si myslím, že není. Jo, to, že je to téma pro tyhle ty různý piráty a podobné provládní strany, tak asi jo, protože oni žádný jiný téma nemají. Jo, oni se chtějí zalíbit a prostě sbírají po různých skupinách různý lidi. Jo. Spíš jakoby škoda, co je, tak si myslím, že většina třeba homosexuálů, tak si myslí, že je to poškozuje a já si myslím, že jim můžu dát za pravdu, jo. Myslím si, že je to samozřejmě ve finále to, co oni s nima dělají, jo, tak je obyčejní zneužívání někoho na základě nějakého sexuální orientace a pak ho prostě nějakým způsobem manipulujou do něčeho, do čeho sami oni vplout jako nechtějí. Máš přesně pravdu, je to přesně tak. Takže vážení a milí posluchači, kdo z vás bude mít náladu a chuť, podívejte se příští čtvrtek na Českou televizi večer, na pořad Máte slovo. Já myslím, že to bude hodně, hodně zajímavé. Tak a my se dostaneme k dnešnímu tématu, kterým je Evropská unie, Evropská komise zejména a její předsedkyně Ursula von der Leyen. Na ní byla totiž to podána žaloba kvůli pochybné dohodě o vakcínách s firmou Pfizer, respektive s generálním ředitelem Pfizeru Bourlou. A já jen připomenu, český mainstream to vůbec nikdy neuvedl. Uvedl to německý mainstream, že záda jí v tomto kryla česká komisařka paní Jourová. Takže pojďme se na to trošičku podívat dál, jak se to vyvíjí. Na předsedkyni Evropské komise Ursulu von der Leyenovou byla podána žaloba u belgického trestního soudu kvůli pochybné dohodě o vakcínách se společností BioNTech Pfizer. Komise byla vyšetřována již dříve, nyní však korupční skandál získává další trestně právní rozměr. Na německou političku Ursulu von der Leyen, která v současnosti předsedá Evropské komisi, byla podána žaloba k belgickému trestnímu soudu. Případ se týká údajně nesprávného zadávání zakázek na vakcíny ze strany Evropské unie. Příslušný soudce nyní musí žalobu prošetřit a nemůže je prohlásit za nepřípustnou. Jako první o tom informoval týdeník Le Vif. Lobista za Evropskou unii a Čínu Frederik Baldán podal na von der Leyenovou trestní oznámení. Tvrdí, že ve své funkci nesměla prostřednictvím textových zpráv domlouvat miliardový obchod s šéfem společnosti Pfizer Albertem Bourlou.
Žaloba hovoří o uzurpaci funkce a zneužití titulu a nezákonném zastupování zájmů. Státní zástupce doufá, že textové zprávy budou muset být nyní zveřejněny na základě soudního příkazu. V případě, že by se zprávy již nepodařilo nalézt, mohla by být von der Leyenová stíhána za zničení úředních dokumentů. Von der Leyenová zjevně překročila své kompetence, jak zní obvinění. A než budu pokračovat dál, tak já jen připomenu, že když se tento před mnoha měsíci tento skandál provalil, tak Jourová pro německá média prohlásila, že Ursula von der Leyenová, nebo von der Leyen, jak chcete, tak tyto SMSky smazala a odůvodňovala to tím, že soukromá konverzace nepodléhá podle pravidel Evropské unie archivaci. To znamená, že von der Leyenová se v podstatě podle Jourový ničeho nedopustila. Jak jsem říkal, tak von der Leyenová ale zjevně překročila své kompetence, jak zní právě nyní obvinění. Předsedkyně komise je obviňována z toho, že se bez jakéhokoliv mandátu postavila na místo členských států Evropské unie, včetně belgické vlády, tím, že v době té takzvané pandemie COVID-19 přímo a tajně, tedy včetně SMSek, vyjednávala s předsedou společnosti Pfizer Albertem Bourlou smlouvy o nákupu vakcín. Obžaloba von der Leyenovou viní také z toho, že tyto textové zprávy smazala, jak jsem právě teďkon uvedl, potvrdila to i tehdy Jourová. A pokud von der Leyenová odmítla tyto zprávy zveřejnit, protože byly soukromé, odhalilo by to blízký vztah mezi von der Leyenovou a Bourlou, což by znamenalo vážný střet zájmu při vyjednávání o takto veliké zakázce. Stěžovatel Baldan je lobista specializující se na obchodní vztahy mezi Evropskou unií a Čínou. V doprovodu svého právníka podal 5. dubna stížnost u soudu prvního stupně v Liège. Já nevím, jak se to čte francouzsky. Čínský lobista vystupuje jako občanský žalobce. Tvrdí, že prezidentka Evropské komise svým jednáním vážně poškodila belgické veřejné finance a důvěru veřejnosti a samotnému Baldánovi způsobila morální škodu ve výši 50 tisíc eur. Tak a pochybná zakázka byla, a teď se dobře držte, v hodnotě 35 miliard eur. Znovu opakuji, 35 miliard eur. Předmětná dohoda Evropské unie o vakcínách s firmou BioNTech Pfizer ze dne 19. května 2021, která podle žaloby nebyla uzavřena v souladu se zákonem, má v případě úplného splnění smlouvy celkovou odhadovanou hodnotu 35 miliard eur. A je zdaleka největší ze všech smluv, které Evropská komise s farmaceutickými společnostmi uzavřela. Bylo objednáno 1,8 miliardy dávek vakcíny BioNTech. První dvě smlouvy se společností Pfizer obsahovaly každá pouze asi 300 milionů dávek. Jak uvedl Evropský účetní dvůr, tak mezi srpnem 2020 a listopadem 2021 komise podepsala 11 smluv s 8 výrobci vakcín, kteří objednali až 4,6 miliardy dávek vakcín za odhadovanou celkovou cenu téměř 71 miliard eur. Takže jen tato jedna velká smlouva se společností Pfizer představovala zhruba polovinu celého rozpočtu.
tedy Evropské unie, na ty vakcíny. Pokud se ukáže, že tento obchod všech obchodů, jak tvrdí obžaloba, nebyl sjednán čistě, jednalo by se o obrovský korupční skandál. V létě 2020 podepsala Evropská komise dohodu s 27 členskými státy. Tato dohoda opravňuje komisi uzavírat s výrobci očkovacích látek jejich jménem dohody o předběžném nákupu se zkratkou APA. V trestním oznámení se uvádí, cituji, předsedkyně komise Ursula von der Leyenová nemá v této dohodě žádné zvláštní pravomoci, neboť není členkou řídícího výboru ani vyjednávacích týmů. Předsedkyně komise proto nemůže tvrdit, že byla pověřena vedením jednání. V červnu 2022 vyzvala koalice 10 východoevropských členských států k opětovnému projednání všech těchto smluv uzavřených s výrobci, nevyhnutelně včetně té největší se společností Pfizer. Množství dodávané vakcíny by bylo příliš vysoké a značně by převyšovalo potřeby smluvních zemí. To by zbytečně zatížilo národní finance 10 východoevropských členů Evropské unie. Se vší pravděpodobností by také Německu zůstaly desítky milionů dávek vakcíny. No a samozřejmě, že se zde jedná o překračování kompetencí a netransparentnosti. Nyní se ukáže, jak belgický soud rozhodne. Některé náznaky hovoří spíše v neprospěch předsedkyně Evropské komise, což je velice zajímavé, protože, jak všichni víme, tak Evropská komise, její členové, včetně předsedkyně, jsou nabiti dojmem, že jsou naprosto nepostižitelní a nepotrestatelní. Evropský účetní dvůr již ve zvláštní zprávě o zadávání veřejných zakázek na vakcíny zveřejněné na konci roku 2022 postavil von der Leyenovou na pranýř za jediné jednání. Neobdrželi jsme žádné informace od předběžných jednáních o největší zakázce Evropské unie, píše se v ní na straně 29. Účetní dvůr požádal komisi, aby k megazakázce poskytla seznam konzultovaných vědeckých odborníků a obdržených rad, harmonogram jednání, zápisy z jednání a podrobnosti o dohodnutých způsobek. Nic z toho však neobdržel. Účetní dvůr rovněž potvrdil, že Ursula von der Leyenová nedodržela pravidla pro vyjednávání stanovené komisí. Ve zprávě se uvádí, v průběhu března 2021 vedla předsedkyně komise předběžná jednání, která se týkala smlouvy se společností Pfizer-BioNTech. Jedná se o jedinou zakázku, u níž se v rozporu s rozhodnutím komise o zadávání zakázek na vakcíny proti COVID-19 této fáze jednání neúčastnil společný vyjednávací tým. No a krátce před podpisem megasmlouvy navíc generální ředitel společnosti Pfizer řekl pro deník New York Times, že si s von der Leyenovou vybudoval hlubokou důvěru. Klíčové slovo New York Times. Již koncem ledna podal americký časopis žalobu na Evropskou komisi k Evropskému soudnímu dvoru, a to zřejmě právě v této věci, jak vyplývá ze zápisu ve veřejném rejstříku. Předmět žaloby tam však není vidět. Americký politický časopis Politico však s odkazem na dva anonymní zdroje uvedl, že jde o zveřejnění výbušných textových zpráv mezi předsedkyní komise von der Leyenovou a generálním ředitelem společnosti Pfizer Bourlou. Deník New York Times podle této zprávy tvrdí, že Evropská komise měla tyto zprávy zveřejnit. Novinář Alexander Fantas, Netzpolitik, požádal o přístup k výbušným textovým zprávám dlouho před podáním žaloby New York Times s odvoláním na zákon Evropské unie o transparentnosti informací. Komise na jeho žádost odpověděla, že žádné takové dokumenty, které by musely být v této souvislosti zveřejněny, neexistují. Odůvodnění? Textové zprávy jsou krátkodobé a proto by nebyly považovány za dokumenty, které je třeba zajistit,
tudíž by se na ně nevztahoval zákon o transparentnosti. V opačném případě by byl k dispozici pouze e-mail od Bourla předsedovi komise ze dne, nebo předsedkyní komise ze dne 28. března 2021 a přepis videokonference ze dne 31. ledna 2021. A přesně tímto argumentovala Jourová, když se vlastně tý předsedkyně Evropské komise von der Leyenový zastávala. Přesně tímto ona argumentovala. No a vyšetřování probíhá již od podzimu loňského roku. Na okraj je nutno dodat, že ještě před stížností New York Times byla Evropská komise vyšetřována. Na podzim roku 2022 Úřad Evropského veřejného žalobce se zkratkou EPPO potvrdil, že zahájil vyšetřování celého procesu zadávání zakázek na vakcíny. Podrobnosti zatím neunikly na veřejnost. Výměna textových zpráv mezi von der Leyenovou a Bourlou však logicky měla být součástí tohoto vyšetřování. Obě dosavadní vyšetřování však nemají trestně právní relevanci a jsou namířena proti komisi EU jako takové. Trestní oznámení přímo na von der Leyenovou to mění. Z netransparentnosti již není obviňována komise, ale přímo osoba von der Leyen. Spíše je to předsedkyně komise, která je osobně zodpovědná za jednání, než je podle belgického práva trestné. Pokud byly zprávy z chytrého telefonu předsedkyně komise skutečně smazány, musela by se jejich verze nacházet i v chytrém telefonu šéfa společnosti Pfizer. Ten by mohl být zabaven úřadem Evropského veřejného žalobce. Nebo nyní belgický vyšetřující soudce, který možná bude muset požádat o zrušení imunity von der Leyenové, aby mohl provést vyšetřování, jak píše Euractiv. Zdá se, že koronavirová pandemie byla z velké části překonána. Na druhou stranu kontroverzní politická rozhodnutí, která byla v jejím průběhu učiněna, nás budou zaměstnávat ještě mnoho let. Kauza SMS-ek společnosti Pfizer a Ursuly von der Leyen jsou jen špičkou ledovce. Tak, Jirko, my tady slýcháme, nebo můžeš reagovat a já potom to rozvedu. Povídej. Ono to bylo v celku dlouhý, ale já bych to shrnul do jednoho. Já totiž nechápu, jak si dokáže, nebo nedokáže vůbec představit jako česká europoslankyně, co je to třeba jakoby střet zájmu, jo, s kým ta daná strana jedná a co je výkon veřejné správy. Jo, protože pakliže někdo dělá nějaké rozhodnutí s nějakým obchodním partnerem v zájmu Evropské unie, tak se nejedná o žádnou soukromou konverzaci. Jo, basta. Jakýkoliv záznam, telefonát, zpráva, e-mail při výkonu veřejné správy nebo veřejné služby, to je jedno, tak je v podstatě jakoby věc, která by měla podlíhat nějakému spisu. Jo, a pokud někdo jedná a tu veřejnou zprávu provádí, no tak tyhle ty jakoby údaje by měl minimálně archivovat, minimálně si je nechávat. Takže to, že někdo teď z výkonu veřejné zprávy dělá nějakou soukromou konverzaci, tak to mi přijde scestný. Jo. A na druhou stranu já musím uznat, nebo musím říct, že tohle je prostě karmický trest za selhání v té transparentnosti, na kterou oni si tak hrajou. Jo? Teď si vím, že tohle není jediný problém. Tyhle ty věci se řeší i napříč Evropou, třeba ve Velké Británii, tak se řeší úniky nebo úniky. Nějaký jakoby covidový deníček ministra zdravotnictví Matta Hancocka, který za covidu nějakým způsobem řádil v té Velké Británii a rozhodl se, že taky jakoby tenhle ten archiv svůj, včetně teda nějakých WhatsAppových záznamů, nechce poskytnout. Takže ten jde taky k soudu a tam si myslím, že prohraje a ty veškerý tyhle ty údaje, konverzace a tak dále bude muset transparentně
poskytnout, protože oni chtějí tu transparentnost, no tak musí se tak transparentně chovat, jo? Takže zase narážíme na tu dvojitou morálku tady těch lidí, kteří chtějí po lidech, aby transparentně byli nahatý před úřadem, před policajtem, před kýmkoliv, ale sami v podstatě jakoby nenechají nahlídnout vůbec do ničeho. Mm-hmm. No a co říkáš na to, že se tak vehementně zastávala česká komisařka Jourová právě tý Ursuly von der Leyenový, von der Leyen, já to říkám jednou česky, jednou německy. To nevadí. Třeba von der Leyen je Gneš Kološka, tak je to třeba její ošetřující doktorka, já nevím, jo. Nebo mají nějaký bližší vztah, anebo je to prostě jenom to takový obyčejný to vlez do prdelkovství, jo, který v podstatě jakoby ta naše politická garnitura provádí už několik let. Já si myslím, že lidi si na to zvykli, jo, že tady opravdu každý skáče tam, jo, prostě až po kotníky, jo, hlavně když z toho má nějaký prospěch, že jo, to prostě je takový standardní, jo, nevím teda, jestli oni mají nějaký zvláštní vztahy mezi sebou, pravděpodobně ne, asi opravdu je to jenom to vlez do prdelkoství. No, co říkáš na tu šílenou sumu přes těch 30 miliard euro, protože to byly i naše peníze, nebo peníze českých daňových poplatníků samozřejmě. V podstatě, že díky jedné osobě, jedné předsedkyni Evropské komise, vlastně tyhle ty peníze zmizely v tom Pfizeru, Bourly, ve farmaprůmyslu. Jo, to je neuvěřitelná suma. V tom článku taky bylo zmíněno, že se jedná o mega obchod, tak 30 miliard euro. To jako, ať si to každý vynásobí 23 při dnešním kurzu a dostane se na částku v českých korunách. To je prostě astronomická částka. A takovýmto způsobem zachází s našimi financemi, nebo i s našimi financemi Evropská komise, respektive předsedkyně Evropské komise. To je naprosto něco skandálního a já doufám, že ty soudy tu von der Leyenovou za toto potrestají, a nebo minimálně, že to pořádně prostě nechají prošetřit, protože nyní vyplouvají samozřejmě s tou takzvanou covidovou pandemí další nový skutečnosti. V podstatě, že veškerý ty lockdowny a veškerý tyhle ty nařízení a celá ta politika byla špatně, to, co my jsme kritizovali celou dobu. Není žádným tajemstvím, že nejvíc to odnesli samozřejmě zase opět děti, protože jak v České republice, tak i v Německu, kde se o tom začalo mluvit v podstatě dříve než u nás, tak strašně brutálně narostl počet dětí, který končí na antidepresivech, který mají problémy prostě s psychikou a podobně, protože ty dva roky těch represálí byly pro ně naprosto neuvěřitelně zatěžující. A to se nebavíme o tom milionu lidí odsouzených k smrti s rakovinou, u kterých ta diagnóza byla zjištěná tak pozdě, že v podstatě už se s tím nedá nic dělat, a opět jen a pouze kvůli těm politickým krokům, těm politickým rozhodnutím, těm restrikcím, ne kvůli covidu. Takže další a další věci. Bohužel vždycky se takovýhle věci dostanou na povrch, až když je dobojováno. Jenomže tady se hraje na to, že lidé strašně rychle zapomínají. A hraje se i na to, že my jsme neustále zatěžováni dalšími a dalšími pseudokrizemi, uměle vyvolávanými, naprosto zbytečnými, takže ty lidé ani nemají chuť, ani čas se vracet k tomu, co bylo. Což je na jednu stranu samozřejmě logický, ale jsou taky lidi, a není jich málo, kteří prostě nezapomínají a kteří potom covidovým šílenství,
hlavně po tom politickém šílenství tvrdě jdou a já jsem přesvědčený o tom, že to je naprosto správně, protože to byla jedna z nejhorších, jedno z nejhorších období, nebo vůbec nejhorší období v Evropě, pokud to vztahuju pouze na Evropu, po druhé světové válce. Nic tak strašného se tady nedělo. Já si nepamatuju, že ani za toho socialismu, a to, že ho teda vůbec jako nějakým způsobem nechci omlouvat, nebo ta, ale že ani za toho socialismu toto nikoho prostě nenapadlo. Tak, nevím, jestli k tomu chceš ještě něco doplnit, protože my se potom ještě tady mám takový zajímavý zprávy k panu jejich prezidentovi. No ono tolik zla, jako by ten virus neudělal, tak jako udělali vlády v podstatě po celém světě. Jo? Ona není jediná, je jich prostě jakoby hromada, akorát prostě hold je předsedkyní EU v uvozovkách, no tak hold je jakoby první vidět, jo? Takže asi první to možná pravděpodobně i odnese, jo? Těžko říct, jo? Mm-hmm. Jestli v těch zprávách taky bude něco třeba jiného, takže by mohla jít třeba i sedět, jo? To nevím, to těžko říct, jo? A je to astronomická částka a já bych to přirovnal v podstatě k tomu, jako když s prominutím hajzlbába v hotelu si objedná toaleťáky prostě, já nevím, v hodnotě 10 milionů, jo, na účet té firmy a ta firma v podstatě pak bude koukat, kde ty prachy jsou, jo, tak jo, takhle prostě oni hospodaří s našima penězma, to je potřeba si říct, jo, prostě tady to není jako nějaký podobenství, tohle je jako jedna ku jedný, jo, tady prostě takhle jako neúčelně oni hospodaří s penězma, který jim byly svěřený do správy, jo, ale nebyly jim svěřený ty peníze k tomu, aby je zlikvidovali. Takže tady spíš to vnímání vůbec těch politiků, proč tam jsou a co je to služba státu nebo služba nějaký týhletý nadnárodní organizaci a tak dále. Takže tam si myslím, že to jakoby všechno stojí na kvalitě těch lidí, kteří tam jsou a čím horší to je, no tak pak bohužel jako se takovýhle excesy dějou. Samozřejmě, že ta takzvaná covidová pandemie tak byla jedním z hlavních spouštěčů nebo hlavních viníků té inflace, kterou my tady dneska máme. A když opět se vracím k tomu, když kritici od začátku upozorňovali na to, že ty restrikce politické budou mít obrovský dopad na ekonomiku a na hospodářství samozřejmě, ono je to jedno a to samé, a tak dále, na to, že budou krachovat firmy a podobně, tak to nikoho nezajímalo. Všichni viděli jenom COVID. Jo? A dneska všichni koukáme a zíráme, co se to tady děje. Samozřejmě ta inflace není jenom kvůli covidu, že jo, ta je i kvůli energiím a podobně. Ale byl to jeden z nebo je to jeden z hlavních tahounů a spouštěčů. Takže lidi by si měli uvědomit, a o tom jsem naprosto přesvědčený, že i peníze, které vynakládá ať už česká vláda nebo Evropská komise, tak, že to jsou pořád jejich peníze a že by se měli zajímat o to, co se s těmi penězmi děje. Protože jinak to zaplatí ne jednou, ale třeba 10x. Tak, já myslím, že jsem to řekl srozumitelně, ne? Určitě. Určitě. Tak, pojďme ještě, protože máme ještě další takový zajímavý téma, tou je bezpečnost. Já jsem před vysíláním četl takový velice zajímavý článek. Petr Pavel, jejich prezident, tak je teď na Ukrajině, v Kyjevě. A myslím, že Novinky.cz to byly, ano, Novinky.cz napsali článek s titulkem, že v Kyjevě nějak padají ruské rakety, a že se český prezident musel schovat do bunkru. Narazil jsi taky na tu zprávu?
Nenarazil jsem na to, že se Ne? někde schovával. Narazil jsem teda na to, že proběhl nějaký ty rozbořený vesnice nebo města zničený. Jo, a že tam jel, jo, a že jeli spolu se slovenskou prezidentkou a že spolu strávili noc ve vlaku. Jo, takže Jo, říkali to takhle v rádiu. Já jsem se tomu jakoby kechtal, jsem si jako představil toho Pavla s Čaputovou, jak tráví společnou noc. Myslím, ve vlaku. Jo, takže mě to docela jako pobavilo, ale jo, není to asi vtipný téma, nevím, jo, co se mu stalo, nestalo, nebo jestli se stane, nestane, to těžko No, říct. mně ani tak nejde o to, co se stalo nebo nestalo jejich prezidentovi Petru Pavlovi. Mně jde spíš o to, že tyhle ty zprávy jsou přebírané, tuším, z Reuters, z agentury, která to jako jediná zveřejnila a od ní to přebírají další média. A co mě na tom překvapilo, tak skutečnost, že co se týče novinky.cz a tak, tak tam na to můžeme zapomenout, ale myslím, že na Veltu, myslím, že na Welt, ale nejsem si jistý, to je jedno, nějaký velký mainstream to byl, tak vyšel článek, kde jako úplně poslední věta zní, tedy týkající se popisu těch událostí toho bombardování, jo, Kyjeva a těch vesnic a tak, tak zní, nepodařilo se informace ani z ruské strany, ani z ukrajinské strany ověřit. Takže na mě to působí tak, že oni napíší článek, udělají obrovskou senzaci, kterou zakončí větou, že vlastně všecko to, co tam napsali, takže se jim nepodařilo ověřit. Na mě to působí tak, že se jedná už o opravdu jen a pouze věc propagandy, nikoliv věc přinášení nějakých faktických zpráv. No, ty mainstreamové zprávy vypadají v podstatě jako ilustrační obrázek, jo. Když si koupíš buljon, tak tam máš na obrázku tu polívku, kde jsou, já nevím, nudle, zelenina a tak dále, přitom si koupil jenom kostku, jo. Tak, takhle fungují jejich zprávy, jo. Všechno jenom ilustrace, jo. Myslete si. Ano. Tak a v téhleté souvislosti, nebo v souvislosti tedy s tím konfliktem na Ukrajině, tak já jsem narazil ještě na jednu zajímavou zprávu, kterou zveřejnil, tuším, Seznam. A ta zpráva pojednává o vyjádření ukrajinského ministra obrany, tuším, že to byl minister obrany, který prohlásil, že Ukrajina je připravená technicky na ofenzívu a že už má tedy zbraně, kteří dodali Britové a prostě další ty takzvané spojenecké země. Já jsem si to tak pročítal a přišlo mi na souvislost zpráva, která je tuším ze včerejška a kterou zveřejnil, nebo která se týká vyjádření Jense Stoltenberga. Dobře, poslouchejte. "230 tanků NATO versus 4000 tanků na ruské straně. Ukrajina je podle Stoltenberga dobře připravena na ofenzívu." Takže ten ukrajinský ministr obrany tak v podstatě neudělal nic jiného, než opapouškoval to, co řekl Stoltenberg, což je generální sekretář nebo sekretář NATO. NATO chce zjevně dohnat Ukrajinu k vojenské sebevraždě proti Rusku. Podle šéfa NATO Stoltenberga je Ukrajina po dodávkách zbraní z hodnotového západu připravena na plnohodnotnou ofenzívu. Proti 230 ukrajinským tankům NATO stojí více než 4 tisíce tanků na ruské straně.
Zelenský již několik týdnů a měsíců opakovaně ohlašuje rozsáhlou ofenzívu svých ozbrojených sil a opakovaně požaduje od Západu nové a další zbraně. Šéf NATO Jens Stoltenberg tvrdí, že Západ nyní dodal 98% požadovaných zbraní, takže z pohledu NATO je Ukrajina připravena zahájit ofenzívu. Podle Stoltenberga země NATO předali Ukrajině 230 tanků. Zapomíná však zmínit skutečnost, že většina těchto tanků je technicky zastaralá a již neodpovídá požadavkům moderní války. Proti nim bude na ruské straně postaveno zhruba 4000 bojových tanků moderní a špičkové techniky s dobře vycvičeným a vybaveným personálem. Ukrajinské tanky jsou obsluhovány pomocným personálem, který v nejlepším případě absolvoval 3měsíční tzv. Rychlokurs. K předpovědi výsledku této nerovné bitvy není třeba snad ani vojenského vzdělání. Počet 1550 obrněných vozidel, která NATO předalo Ukrajině, na tom nic nezmění. Proti nim bude stát více než 50 tisíc bojových vozidel pěchoty, polopásových vozidel a dalších obrněných vozidel. I zde je poměr sil tak jasný, že výsledek lze snadno předvídat. Podle tiskové zprávy NATO předalo Ukrajině také munici. Již předem však bylo známo, že Zelenského vojáci spotřebují denně více munice, než vyrobí všechny země NATO dohromady. Stoltenberg neprozradil, jak dlouho nyní dodané zásoby vůbec vydrží. V současné době se na hlavní bojové linii v Donbasu mění poměrně málo. Ruské pozemní síly pomalu, ale jistě vytlačují ukrajinské vojáky z oblastí, které obsadili od roku 2014, aniž by se vystavovali většímu riziku rozsáhlých útoků. Bachmut a Avdiivka jsou jakoby odříznuty od zásobování. Na dalekém severu ruské jednotky postupují směrem k Limanu a jinak má Rusko ve sporných oblastech stále absolutní vzdušnou převahu. V nejlepším případě mohou Zelenského jednotky ruský postup na určitých místech pouze zdržovat, ačkoliv se nezdá, že by ruská armáda nějak zvlášť spěchala. Mě tahle zpráva zaujala zejména z toho tím počtem. Tím počtem těch sil, nebo tím počtem těch zbraní, těch tanků a vůbec celkově v podstatě se kterým má Ukrajina tedy jak si zahajovat tu ofenzívu. Protože pokud ta čísla, tak jak jsou uváděna v těch zdrojích, ze kterých jsem čerpal, správná, tak skutečně tohleto je dle mého názoru posílání lidí řekněme na smrt. A to je něco, co se mi teda jako hluboce nelíbí. Plus samozřejmě další rozdmíchávání a prohlubování toho konfliktu. Takže tak, a mluvím o tom ještě kvůli jedné věci, protože několik posluchačů se mě teď v poslední době ptalo, jestli je pravda, že bude v Evropě probíhat obrovské cvičení na to, že nám budou nad hlavama lítat ty stíhačky a podobně. Nevím, jestli nám budou přímo nad hlavama lítat stíhačky, každopádně ano, na teďkon vlastně na jaře NATO připravilo obrovské celoevropské cvičení a skutečně to cvičení bude. Myslím, že před týdnem jsme to taky měli ve zprávách, je to oficiální, takže pokud na takovéto zprávy narazíte a pokud byste si třeba všimli nějakých těch větších nebo častějších transportů techniky a
vojenské techniky a tak dále, nebo se s ní setkávali častěji na železnicích nebo dálnicích nebo tak, tak je to právě, nebo týká se to právě zejména tohoto plánovaného a dohodnutého cvičení. Tak, Jirko, jestli k tomu chceš ještě něco? Určitě. Já si myslím, že to bude opravdu jako ten mlýnek. Mlýnek, vražedný mlýnek, protože nejsem teda vojenský stratég ani žádný, řekněme, generál nebo myslitel, ale je potřeba si jakoby říct, že taky jakoby Rusové tam v těch okupovaných oblastech, jo, o kterých teda se bavíme, jakože jsou okupovaný, tak jsou už přes rok. Jo. A když tam byli přes rok, tak to znamená, že to asi jakoby to území opevnili. Jo. Částečně určitě i zaminovali a tak dále. Takže to bude neuvěřitelný prostě jakoby masakr, zbytečně prostě hromady tisíce mrtvejch. Jo, prostě to, jo, ať to dopadne, jak to dopadne. Já říkám, nejsem strateg, nejsem věštec, nevím, jak tohle může dopadnout. Každopádně to dopadne špatně, protože tam budou umírat lidi. Myslím si, že pořád je ještě nějaká jakoby cesta, i když to bude znít, jako že jsme chcimírové, ale prostě furt si myslím, že existuje nějaká forma dohody, kdy teda ani jedna ze stran nehodlá kapitulovat, což je naprosto, naprosto zřejmý. Jo? Tady jako jo, se bavíme o válce, která může trvat desítky let. Jo? Můžeme se bavit o tom, že půl století Rusko může být v nějaký izolaci, jo? Od zbytku světa a tak dále. Jo? Těch jakoby fakturů je spousta, ale myslím si, že tenhle ten válečný je ten až ten krajní. Jo, když se podíváme na síť jako různých opevnění, jo, na síť toho, jakým způsobem oni čekají na tu ukrajinskou ofenzívu, tak já mám takový tušení, že to prostě jakoby dopadne úplně hrozně. Jo, jestli k té ofenzívě dojde. Jo. Za mě by bylo nejlepší, kdyby k ní samozřejmě nedošlo. A zajímalo by mě, co si taky Ukrajinci jakoby pod tou ofenzivou, nebo Ukrajinci. Co si Západ pod tou ukrajinskou ofenzivou jako představuje? Jo, že jako obsadí Krym, nebo jo, to jako by my nevíme, tohleto. Jo, to jsou prostě scénáři, ani sami Ukrajinci tohleto podle mě neví. Jak ta ofenziva má vypadat, protože oni v podstatě si myslím, že ji ani plánovat nebudou. Oni prostě dostanou příkaz, hurá, běžte. Jo. Jo, a to si myslím, že je prostě tragický. Ty jsi řekl, že Rusko by mohlo být klidně i 50 let vlastně izolovaný od světa, ale ono tomu tak nebude, protože jako poslední mám tady takovou strašně zajímavou zprávu, a tu bych tě poprosil teda taky okomentovat, protože G7 ztrácí na globálním významu. Proč? Protože 19 dalších zemí chce vstoupit do BRICSu. K zemím BRICS se chce připojit dalších 19 států, včetně velkých jako Argentina, Saudská Arábie a Indonésie. Čína a Rusko mají větší magnet než USA se svými spojenci. Jak uvádí tisková agentura Bloomberg, 19 států se chce připojit k alianci států BRICS, tedy Brazílie, Rusko, Indie, Čína, Jihoafrická republika. Mezi ty nové státy patří tedy Saudská Arábie, Irán, Argentína, Spojené s Arabské Emiráty, Alžírsko, Egypt, Bahrajn, Thajsko a Indonésie a také některé západoafrické státy. Již nyní země BRICS představují více obyvatel než země G7 a více přispívají ke světovému hospodářskému růstu. No a co je odvádí od USA a Západu? Co je žene směrem k Číně a k Rusku? Je to hodnotová zahraniční politika, která jim diktuje? Jsou to rostoucí hospodářské vztahy s Čínou?
Jasné je, že protipol takzvaného západu roste. Státy G7, což jsou USA, Velká Británie, Kanada, Německo, Francie, Itálie a Japonsko, již neudávají světový tón, jak předstírá například německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková ze strany zelených, a to se svojí hodnotově feministickou zahraniční politikou. Jirko, jak vidíš ty ten vývoj, ty polarizace toho světa, respektive kde ty vidíš ten růst a kde vidíš ten pokles? A to se bavíme jak ekonomické, tak i životní úrovně. Mhm. Jasně, já jsem jakoby předtím hovořil o té izolaci jako ve smyslu toho, že geopoliticky. Mhm. Jo, hospodářsky samozřejmě jakoby Rusko izolovat nelze, stejně tak jako Čínu a tak dále. Jo, to prostě ty hospodářské vztahy furt budou probíhat. Jo, teď se akorát přelejvá moc, řekněme, nebo moc. Ani ne moc, ale jako kapacita těch organizací, jakože Západ a Východ, jo? Že prostě jo, různě přebíhají. Jo? Jo. V podstatě jako my historicky jsme taky přebíhali, že jo? Ze západu na východ, z východu na západ, jo? Takže to, že se to jakoby přelejvá, ta nějaká struktura toho západu a východu, tak mě nějak jako nepřekvapuje, protože nic není jako na věky stálý, takže jasně. Jo, ale myslím si, že hospodářsky jako svět globalizovaný, tak jak ho známe, tak izolovat nelze, jo, ale myslím si, že geopoliticky jakoby ten západ a východ tak se čím dál tím víc rozděluje a ty hrany, který ten svět rozdělujou, tak jsou čím dál tím víc jako vidět, jo, a tvrdí se právě tady těma sporama, který jsou třeba jo, na té válce na Ukrajině. Jasně. Dobře. Samozřejmě k tomu se váže i můj poslední dotaz v dnešním prvním vysílacím blogu. A ten zní, proč centrální banky teďkon v poslední době vlastně udělali, vysloveně se předhánějí v tom, která z nich skoupí více zlata. Může to být snad předpoklad k tomu, že nás čeká obnovení zlatého standardu? No, je to velká otázka. Já si myslím, že by to byla asi nejlepší cesta pro nás. Mm-hmm. Jo, jako pro svět. Stejně tak, jako když bychom se zbavili petrodolaru, jo, čímž by došlo v podstatě byť dobrý, tak bychom zlikvidovali USA nebo aspoň jejich měnu, ale jako proč? Já nevidím jediný důvod, proč by se měl zrovna jakoby ropa platit jenom dolarem. No já předpokládáš, že ta ropa protože samozřejmě BRICS nebude používat dolar. Předpokládáš, že všechny tyhle ty obchody nakonec budou probíhat v těch nových digitálních měnách centrálních bank? Tak jako může se i tohleto jakoby nastat, tenhle ten scénář, jo, ale já si myslím, že Amerika určitě nebude chtít ustoupit od prostě petrodolaru, jo. Prostě pro ně je to otázka přežití. Jo, když si nalejeme jakoby čistýho vína, jo, pro ně to není otázka nějaký prestiže dolarů nebo prestiže Ameriky. Pro ně je to otázka ekonomický v podstatě sebevraždy. Jo, pakliže přestane platit petrodolar, všichni utečou od dolaru, budou fungovat na bázi, to je úplně jedno, jestli jo, nějakých peněz nebo virtuálních peněz, tak v podstatě pro Ameriku to bude znamenat obrovský problémy. Jo, protože oni průmyslově nejsou připravení na to, aby jako táhli dolar sami. Jasně. Dobře. Tak nám to krásně vyšlo na první část našeho pořadu. My si dáme teďkon krátkou přestávku, já nevím, pustíme si 2-3 písničky a potom se k vám, vážení a milí posluchači, vrátíme zpátky.
Budu se těšit samozřejmě na vaše další SMSky, některé přišly, a zejména se budeme těšit na vaše telefonáty s Jirkou. 10 Takže minut? 10, jo, maximálně 10 minut. Dobrý. Tak jo. Tak jo, vážení a milí posluchači. Takže zatím naslyšenou. Večer. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já myslím, že Jirka Froněk už je připraven u Skypeu. Mm. Jirko, je to tak? Tak já no, tě, je to tak. Já tě ještě jednou vítám při dnešním, nebo v dnešním vysílání. Vítám i vás znovu, naše milé posluchače. A dovolte mi, abych vám připomněl telefonní číslo do studia 608 065 958. Od teďka můžete na tento telefon nejen posílat své SMSky, ale můžete i volat. Tak, Jirko, než se dostaneme k SMSkám, respektive k dotazům našich posluchačů, máš ještě něco, co by si chtěl našim posluchačům, tedy v souvislosti s tou první vysílací částí, říct, nebo ještě k tomu něco doplnit? Já myslím, že asi ne. Myslím, že jsme řekli tak nějak všechno. Mm-hmm. Dobře. Důležitý, nebo důležitý, no. Tak nějak jsme jakoby zhodnotili, no, jak to vidíme. Mm-hmm. Tak, já tedy tady otvírám, jestli se mi to podaří, otevřu telefon a máme tady, jo, máme tady SMSky. Tak, začneme tedy SMS dotazy. Dobrý večer vám oběma. Pane Zdenku, tak to vás lituji. Aktivisti vás sežerou a Jilková vám bude stále skákat do řeči nebo vás nenechá domluvit. Silvie Ústí nad Labem. Tak, paní Silvie, děkuju za SMSku, ale já se toho pořadu nebojím a vzhledem k tomu, že tam budeme, si myslím, ve velice dobré sestavě, tak já si myslím, že tohleto snad tedy dobře zvládneme. Ale děkuju moc za SMSku. Uvidíme. Když už nic jiného, tak to bude alespoň velice zajímavé. O tom nepochybuji. Tak, Jirko, jestli chceš k tomu něco dodat ty. Tak já si myslím, že zajímavý to bude rozhodně. Tak já už je, no, já už vím, kdo tam bude v té další, v té opozici vůči nám. Takže, jak říkám, já se na tohleto vysloveně těším. I když vím, jak někdy ty pořady samozřejmě probíhají. Ale zase na druhou stranu je to opravdu překvapivý pro mě, že Česká televize v podstatě nás k sobě sama pozvala. To teda koukám jako blázen. I když já samozřejmě mám o tom svoje mínění proč a jak, ale jak říkám, nechme se překvapit, uvidíme. Tak, a jdeme hned tedy na další SMSku. Řekl bych, že paní Jourová cítí konec von der Leyenové a má namířeno na post předsedkyně Evropské komise. Zdraví Pavel od Hřáholce. PS. Servilní je na to dost. Jirko, dokážeš si představit Věru Jourovou, co by evropskou komisařku? No, to je jako zajímavá otázka. Já si myslím, že představit si dokážu už cokoliv. Jo, po tom, co vidím, co předvádí jakoby česká vláda a ty někteří poslanci, tak to je prostě takový bizár, že v podstatě tohle to by asi byla stejná náhrada asi jedna ku jedný, že by to tam jako asi se nezlepšilo a rozhodně nezhoršilo. Hmm. Tak já teda taky zdravím pana Pavla od Hřáholce a já souhlasím s tím v tom kontextu, v jakém píše tu SMSku, také bych si dokázal představit Jourovou jako evropskou komisařku vzhledem k její servilitě. Nicméně to vylučuji na druhé straně a to z jednoho prostého důvodu. Němci si do svých vůdčích pozic rozhodně člověka z České republiky
nikdy nepustí a myslím si, že ani z žádného jiného státu, protože kdo vládne Evropě, tak je to Německo samozřejmě. Takže z toho důvodu já to vylučuju. Tak, Jirko, možná myslíš, že by Němci pustili Jourovou jakožto občanku České republiky do vedení Evropské komise, do vedení Evropy? No, takhle, ještě jsem se nesetkal v osobním životě, že bych v Německu viděl Čecha na nějaký řídící pozici, takže asi se to jako nestane, jo. Na druhou stranu, ne nadarmo se říká, že poturčenec horčí Turka, a myslím si, že zrovna v jejím případě by to tak jako bylo, jo, takže určitě by jim to jakoby pohladilo je to na duši, jo, že tam má jakoby extra výkonného človíčka z Čech, který prostě bude ještě lepší a ještě evropštější v uvozovkách. Tak, pojďme na další zprávu, protože ta je velice zajímavá. Dobrý večer. Pánové, zaregistrovali jste zprávu, že na vládu půjde nějaký návrh na repatriaci. Jo, na repatriaci namibijských dětí, které tu kdysi byly v ČSSR v rámci internacionální pomoci rozvojovým zemím. Těmto v uvozovkách dětem je nyní cca 40 let a cítí se být Čechy, protože tu tehdy byly 6 let. Mám pocit, že některé neziskovky a vládní úředníci už neví, co roupama. Honza z Oseka. Tak, já jsem tuhle tu zprávu četl dneska. Narazil jsi taky na ní, Jirko, nebo ne? Já ne. No, ono to má co dočinění, stoprocentně, já jsem o tom bytostně přesvědčený, s tím novým migračním paktem, který schválil minulý týden Evropský parlament a o kterém teď diskutují mezi sebou zástupci členských zemí Evropské unie, protože to není v podstatě nic jiného, než původně globální pakt o migraci, který tedy Babišova vláda smetla ze stolu, díky bohu, to bylo jedno z mála, co udělali teda dobře. A Evropská unie to teď zkouší vlastně protlačit tímhle s tím novým paktem. Vlastně nejzásadnější body v tomto migračním paktu EU tak jsou opět povinné kvóty, masová migrace a smazání rozdílu mezi migrantem a uprchlíkem. Prostě každý, kdo sem přijde, opět klimatičtí uprchlíci, ekonomičtí uprchlíci, všechno to budou uprchlíci najednou a my budeme mít povinnost se o ně starat a zajistit jim v uvozovkách blahobyt. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to s tím souvisí a že si tady dělá v podstatě vláda, nebo že si tady neziskovky dělají vlastně už dopředu, naplňují kvóty, které stejně, pokud to projde, ten migrační pakt, já si myslím, že neprojde, jo, protože rozhodně, kdo bude proti, tak si myslím, že bude Maďarsko. Klasika. Proti si myslím, že budou i Poláci, stejně tak, jako tomu bylo u toho globálního migračního paktu OSN. Ale rozhodně se nedomnívám, že by ty povinné kvóty přerozdělovací v rámci toho paktu odmítla Fialova vláda. Já si myslím, že ty jsou tak servilní a tak podlejzačský, že v podstatě to přijmou. S tím, že tady už řeknou, no my tady máme, oni je označili totiž v tom článku, který jsem četl alespoň já, za Čechy žijící v Namíbii. Jo, pozor. Čechy žijící v Namíbii. Takže, že oni tuhle tu skupinu prostě řeknou, jo, tak my se o ně postaráme a my
je budeme se starat o ně, živit je, dávat jim peníze a tak dále a tak dále. Kdo bude chtít, může přijít k nám, když jsou to přeci rodáci, jo, když to řeknu teda ironicky. co jí říkou? No ne, jako, já mám pro ně lepší nápad, jako kam no. se asi mohli repatriovat, protože Namíbie byla jako německou kolonií, jo, dlouhý roky. No jo. Takže si myslím, že v Německu by spíš, řekněme, vpluli do toho obyvatelstva a myslím si, že německý obětí je jako vřelý, takže, nebo vřelejší, že jo, než to český, takže si myslím, že tam by spíš jako pochodili, no. Jenomže... Jako myslím na jejich jako samozřejmě dobrou budoucnost, jo, takže já bych určitě se nehrnul do České republiky bejt nima, ale určitě bych jim doporučoval Německo, jakožto bývalýho kolonizátora, který je tam plundroval, no tak jo, tak zase by se to historicky mělo tak nějak jako odplatit, že jo. Stejně tak, jako když Německo rozdávalo německý občanství Rusům, Ukrajincům a všem tady těm na východní vozovkách na východní frontě, kteří nějakým způsobem pro mě záhadným asi jako nějaký papír za deseti kačku, jo, prostě prokazoval jejich nějaký jakoby německý kořeny, no a oni za to dostávali občanství, jo. Dneska třeba se dveře netrhnou v Izraeli, protože každý druhý z Ukrajiny a z Ruska, který prostě nechce bojovat, nechce s tím mít nic společného, tak je v podstatě Izraelec, jo, a na základě pak izraelského občanství, no tak si můžou lítat a neplatí na ně žádný embarga a tak dále, takže ono to má jako řadu výhod, tohleto jako občanství, jo, dvojitý nebo druhý, nebo nějaký převzatý, tak myslím si, že pro ně určitě by měla být cesta spíš do Berlína, no. No, tak já myslím, že se tady lidi můžou těšit v rámci tedy nového migračního paktu Evropské unie na česko-nabíjské spoluobčany. S tím Německem je problém stejně tak jako s Itálií a dalšími zeměmi, které masově přijímaly migranty, zejména ilegální imigranty, od roku 2015, protože ještě předtím, než v některých oblastech vyhlásila Itálie stav nouze v některých regionech právě kvůli tomu, že tam je ta přeplněnost nebo silný nápor těch migrantů, a to se bavíme o dnešní době, ne o roce 2015, tak stejným problémem, nebo krátce na to, toto vyhlásil i Berlín například, jo, v Německu. Proč? Protože ty kapacity už nejsou, prostě není kam je ubytovávat. Je nedostatek bytů, je nedostatek prostoru a tady se už projevuje v podstatě to, že Evropa skutečně není nafukovací a nelze do ní nastěhovat celý, řekněme, chudý svět. Jo? Prostě to nejde. Nicméně v Evropské unii, v Evropském parlamentu a v Evropské komisi zjevně na to ještě nepřišli, nebo jim to tam ještě nikdo neřekl, a proto přicházejí s takovýma nápadama. Jak říkám, já pevně doufám a pevně věřím tomu, že Evropská rada, což jsou buď to ministři členských států Evropské unie, a nebo premiéři, takže nakonec nebude tam ta stoprocentní většina a že se to zamítne, protože zkoušejí to stále a znova a dokola. Je to i případ například Istanbulské úmluvy, to je zajímavý, aniž bychom o tom věděli, tak prý, co mě se dostali zprávy, tak ratifikaci za všechny státy členské Evropské unie chtěla Evropská komise už protlačit sedmkrát. Jednou to dala tamhle, to zašantročili pod nějaký
ty směrnice ze zemědělství, jednou zase pod nařízení týkající se zdravotnictví. Vždycky to tam někde takhle jako šouply. A kdyby si toho bystré oko právě některých těch zástupců členských států nevšimli, tak to ti ministři nebo ti premiéři podepíšou, v podstatě aniž by věděli, co podepisují. Takhle funguje Evropská unie. Nebo taky takto funguje Evropská unie. Tak, ať jsem přesnější. Takže uvidíme. Tak, dobrý večer vám oběma. Domnívám se, že to červnové obří cvičení NATO je úmyslná hloupá provokace a obávám se, aby někomu neruply nervy a nevyvolal nesmyslný konflikt, obzvlášť teď, když se spousta dalších zemí přiklání ke BRICS a USA ztrácejí nadvládu. Děkuji vám za váš názor, paní Hanka z Prahy 11. Tak a já moc zdravím paní Hanku z Prahy 11 a oficiálně, jak jsem říkal, tak je to skutečně, jak paní Hanka píše, obří cvičení NATO, které má probíhat na celém území Evropské unie. Ty lokace přesně jsem teda nenarazil, kde by to mělo přesně být, ale mělo by to být prostě na celém území EU a určitě to bude třeba Rusko, možná i Čína, nevím, můžou to brát jako provokaci. Ono dneska už člověk v podstatě neví, co může očekávat. A já mám taky takový největší obavy z toho, komu dřív rupnou nervy. Protože představte si, že já jsem dneska četl další zajímavý článek a ten se týkal nějakého velvyslance Evropské unie, nebo on to není velvyslanec, on má nějaký jiný, nějak jinak se to přiloží, ale to je jedno, prostě vysoký úředník Evropské unie. A on požaduje, aby u Tajvanu hlídkovali lodě, vojenské lodě Evropské unie a armády NATO. Já to považuji za tak nebezpečný už dneska, co oni v podstatě dělají a do čeho se pouští. Jim, jako kdyby jim nestačil ten konflikt, který je tady teďkon blízko nás na té Ukrajině, oni se snad ještě teďkon chtějí motat nebo pléct do konfliktu, který je mezi Čínou a Tajvanem. Tak já nevím, Jirko, no, ale mně už se zdá, že už je to všechno teda hodně jako přehnaný a že ty nervy by opravdu mohly jednou nebo brzo někomu rupnout. Tak oni už tam jakoby, že jo, cvičí takhle roky. Teď samozřejmě ta situace o to bude umocněnější tím, že tam probíhá konflikt, takže mohl by někdo nabít třeba dojmu toho, že se tam připravujou armádu na ofenzivu, i když nevím, jo, jak říkáš, jo, musí mít všichni opravdu silný nervy, jo, rozhodně silnější než my, že jo? Jo, co se týká tohohle, protože opravdu těch červených tlačítek pár je a ty lidi, co je mají v rukách, nejsem si úplně jistý, jestli mají takový nervy z ocely, tak jak bychom si přáli. To je jedna věc. Druhá věc je, já si myslím, že ve skutečnosti opravdu mezi Čínou a Tajvanem není jakoby takovej, řekněme, spor. Jo, myslím si, že určitě ne většiny obyvatel. Myslím si, že Čína nějakým způsobem ten Tajvan dobře vnímá jako za část svýho území v uvozovkách, ale to je dlouhodobý problém. To jsou zase desítky let, jo, a teď tam prostě někdo vlítne a začne ten
problém rozmíchávat, jo? Ten, který prostě se o něm nemluvilo, všichni tak nějak ví, že je, ale nikdo to neřeší a všichni žijou spokojeně dál. Jo? Pak tam přiběhne prostě parta bláznů, ideálně z Evropské unie nebo z Ameriky, a začnou to tam rozmíchávat, jo? Na druhém konci světa. A když by teda chtěli podpořit vojensky Tajvan, tak jakým způsobem by to chtěli udělat, jako tím, že napadnou Čínu, nebo jo, a kudy teda pojedou na tu Čínu, jako přes to Rusko, nebo přes co, jako. Jo, rozumíme si, jo, tady prostě geopoliticky, nebo vůbec geologicky, jako planetárně, to nelze takhle udělat, jo, to prostě nevím, proč by jako Evropská unie měla vysílat nikam lodě a takovýhle věci nikam do Asie, do Tichomoří, jo, to je úplně nesmysl, že jo, jo, samozřejmě, kdo by to zaplatil, jo, a ty cvičení, no tak cvičení probíhají, jo, ale vzhledem tomu, že mají poměrně dost velký ztráty na technice státy, jo, spojenecký, tak nevím teda, s jakou technikou chtějí teda nacvičovat, jo. Moc jim toho nezbývá. Bude muset strýček sem poslat něco, asi nějaký tanky a lodě a stíhačky, já nevím co všechno, aby něco aspoň měli, protože já mám takový tušení, že s jedním leopardem tady moc jako parády neudělají. Já jsem teďkon koukal na, nebo viděl jsem na sociálních sítích vyjádření Péti Fialy, který se strašně rozčiloval nad tím, že SPD lže a Okamura lže a všichni lžou, kteří tvrdí, že posíláme peníze na Ukrajinu a platíme za Ukrajinu a že ty zbraně, které se tam posílají, takže za to platíme my a že to není pravda. A teď argumentoval tím, že všechny ty zbraně, které my na Ukrajinu posíláme, tak jsou profinancované ale zvenku, ze zahraničí. Jo, to znamená třeba z Evropské unie a podobně. A že my v podstatě jsme tady jenom jako v pozici toho dodavatele nebo překladatele. Jo? Co si o tom myslíš ty? No, je to stejný nesmysl, jako když tvrdí to, že nemáme nejdražší energie v Evropě. Jo. Že to je jenom nějaká jakoby chyba statistiky, co to je za nesmysl. Tak sakra, jsou to reální cifry, který si dokáže spočítat středověký kupec jako na nějakém počítadle. Jo, takže já si myslím, že tady všechno on ze všeho, to, co se mu nelíbí, tak dělá nějaký desinformace. Stejně tak, jako byla nějaká, teď nevím, kdo to teda prohlásil, jo, ale že prej vzhledem tomu, že to byla jakoby naše technika, tak vlastně to nic nestálo. Jo, chápeš? Chápeš, jo, jasně. Absurditu, jo, jakoby státní majetek, který někam dám, tak vlastně nic nestál. Jo, protože už byl koupený. Jasně. Jo, logika, prostě absolutně nesmysl, jo, a takhle, takhle prostě bohužel se s náma baví vláda, jo, já nechápu, že část obyvatelstva v České republice jim to ještě takzvaně žere, protože tady vidíme, že jsou absolutně prostě mimo realitu, jo, oni rozdají zbraně, to je úplně jedno, jestli jich je hodně, málo, jestli je to drahý nebo není drahý, to je jedno, ale prostě ty zbraně jakoby rozdají a pak řeknou, že žádný v podstatě jakoby peníze nedali, protože ty zbraně samozřejmě žádnou hodnotu jakože nemají. Jo, tak, jo, já si připadám opravdu jak blázen už. Píše nám Tomáš z Vysočiny a ptá se: dobrý večer, pane Chytro, co říkají Němci na československou návštěvu Ukrajiny? Pavel Čaputová, děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Tak já jsem skutečně před vysíláním, hodinu před vysíláním, prohlížel poctivě německý mainstream, ať to byl Welt, Focus, ARD, NTV a další, a nikde jsem nenarazil ani na jednu zprávu. Takže zatím neříkají nic, ale určitě se o tom z německých zpráv něco zajímavého dozvíme. Oni ty německé zprávy ale to spíš přinášejí až buď to v průběhu nebo po návštěvách. Takže uvidíme. Ale zatím jsem na nic jiného nenarazil. Nebo na žádnou zprávu.
jestli vůbec o tom budou informovat, jo? Aby to nebylo tak významný jako v podstatě Fialova fotka někde v rohu u záchodu, když se fotil v Evropském parlamentu, jo? Nebo kde to byl. Jo? Že v podstatě si ho někdo tam ani nevšiml, že tam je, takže aby něco takového jakoby nebylo i s naším prezidentem. Nebo s jejich prezidentem, Jasně. nevím. Jo. Tak máme tady telefon, tak já ho zkusím vzít. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady posluchačka Věra, která vás chce velmi pozdravit, pane Chytro, i vašeho spolupracovníka a samozřejmě posluchače. Jo, dobrý večer, zdravíme vás. Já vás také velmi zdravím. Já jsem tak chtěla, no, spíš možná z jiného soudku, i když to, co jste teďka s tím Fialou, jak to tady zase teda umí zamlžovat, to je neskutečný, no, ale to už vlastně nepřekvapuje, no. Ano. To je pravda. No, i když už by měl prostě někam, já nevím, s tou mlhou jít někam pryč prostě. To svojí živou mlhou, kterou vytváří permanentně, že jo, celá ta vláda. No a mimochodem, když už jsme teda u těch různých mlh živých nebo prapodivných, tak to, co říkáte na to, že chtějí měnit ty občanský průkazy a to tak nějak jako na fáze, že nejdřív, že se budou měnit tak, že vlastně ten design chtějí nějaký zase bezpečnostní prvky na to mít. No a až pak, že v roce 2024 by se už rušilo, že by nebylo rodné číslo jako identifikační znak, ale číslo občanského průkazu, že je to prej moc identifikační. Tak já nevím, to mě tak jako si říkám do prcínka, moc identifikační, no tak a kvůli čemu to zase chtějí měnit, prostě dobře, tak nějaká věc, která, dejme tomu konec konců, ta evidence podle rodných čísel tady v téhle republice fungovala hodně let, když jako poměrně, že jo, poměrně dost let. Poměrně já celý svůj život, teda jsem tu jenom půl století, to je pravda, to je zatím málo, jak říkal mu dědeček, prej plnul to si až ve stovce. To je pravda. No ale jako, jo, ale tak jako prostě mám ho, že nějakým způsobem se takhle prokazujeme. Nějak ten systém funguje relativně bych řekla, relativně dobře, když tolik let, desetiletí funguje. A to, co to zase bude překopávat? Dobře, na něco zase jinýho. Nevím, připadá mi to, proč to zase budou dělat, kvůli co, že to migranti nemají rodný čísla, nebo jaký důvod je, že se tohle, protože mi připadá, jako by tady fakt nemohlo zůstat něco, co teda funguje. Jako by jsme nemohli, přece se nějakýma desetiletkýma něco ověřilo, že přece funguje, nebo když už to teda funguje 50 let, tak to přece funguje. Tak proč hrabeme a předěláváme i takovýhle věci, když máme takových věcí, z kterých prostě tápeme, týhle republice se boříme do no, nevím do čeho, ano. Do krize totální vlastně, tak proč ještě vlastně rozbouráváme něco, co by jsme měli být tak rádi, že vlastně nějakým způsobem nám funguje? Já si myslím, že to je úplně jednoduchá odpověď, protože oni nemůžou to důležitý řešit, protože to není jejich zadání. Oni musí škodit, jo, když to řeknu úplně lidsky a jednoduše. Oni musí škodit nám, aby mohli přinášet užitek těm, od kterých dostávají to zadání, ať jsem přesnější. A proto oni vymýšlejí takovýhle naprosto zbytečné věci, které jsou úplně zbytečné a které v podstatě nás jenom zatěžují, ale aby oni asi vypadali, jako že něco dělají. To je jediný možný vysvětlení pro mě, proč oni to dělají. Ale víte, čeho se bojím já víc, než tady toho? Víte, co teďkon schválili v Německu? Tak to dobře poslouchejte. V Německu schválili, že úplně všichni odběratelé elektrického proudu, úplně všichni, budou povinni si nainstalovat takzvaný smart elektroměry. Jo? Víte, co to znamená? To znamená... To je nějaká aplikace, ne? Nebo prostě zase... No ne, no tak oni budou vědět přesně, kolik co odebíráte a oni vám budou moct, tak oni můžou i teďkon vypnout vám proud, že jo? Ale takhle vám budou moct i zregulovat. Prostě přes den odeberete jenom tolik a tolik a večer třeba odeberete o půlku ještě míň a
to je ta jejich digitalizace, jo? Takže tohodle toho já se bojím. Jo, víc než nějakých čísel tedy na ty občanky. I když samozřejmě máte pravdu, všecko to souvisí s digitalizací a s absolutní kontrolou. Všechno. Je mi všechno kontrolovaný. No, ano. To je prostě místo, aby teda nevím. No, víte co, jak jste povídal teda i o té předsedkyni Evropské unie, to je teda opravdu, no vlastně, ale člověk už se ani nediví, jak... Ale co nám to vládne, jak strašný to. Jako, co jsou to za lidi? Jako, tady se prostě takhle jedná. Tamhle se někoho, kdo, já nevím, vlastně obou spodařuje daleko míň, tak se buzeruje, když tam něco nesedí a to všechno bylo papírově a to a tuplovaně a několikrát a elektronicky a papírově. Teď to vemte na každém úřadě, co prostě toho je. A oni si domluvají takovýhle obchody prostřednictvím SMSek. A pak se to stejně všechno vyleje někam, víme kam, že? No, mimochodem, kolik se třeba, i když teda já jsem proti očkování a nenechala jsem se, a myslím si, že teda, no, teď na to je vidět, jak si se začne ukazovat a už se ukazuje, že mají lidi problémy a nemalý, ale teda kolik se vlastně z toho třeba spotřebovalo a kolik vlastně bylo de facto, jak si byli to úplně nazmár. To netuším teďkon. Netuším, ale my se to určitě brzo dozvíme, protože, jak říkám, ty tlaky na to odkrytí tady toho těch podvodů v rámci té takzvané pandemie, tak ty tlaky jsou tak obrovský, že na tohle to velmi brzo přijde dle mýho názoru řada. Jo. Dobře. A myslíte, že teda dojde k nějakému, že přeci jenom jako dojde k nějakému spravedlivému. No, nevím, to bych předjímal. Teď to říkám velmi obecně. Helejte, to nevím. To nevím, protože víme, že oni mají lidi všude, i u soudů všude, takže těžko říct. Dobře, já budu muset končit. Děkuju, velmi vám děkuju. Taky vám moc. Ať se vám daří, ať si užíváte jara, a hlavně zdraví přeju všem. Děkujeme moc krát za zavolání, mějte se naslyšenou. Tak a ještě nám tady zvoní telefon. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Pozdě. Zdravím vás, pane Václave. Vy jste mi tak nějak dojali s těma Afričanama, jo? Ale teďka podle mě je velká cesta Fialy po Ázii a on tam má ty neziskovky, tak možná jsem přitáhne i ty postižené z těch neziskovek. Z Barmy, ano. No, Vietnam, Barma, on to bere všude, on to bere v Ázii. Nevím, kde ještě se rekreoval, jestli na Filipínách, nebo já nevím, kde. On stihne všechno. Takže děkuji vám a hezký večer. Pane Václave, děkujeme taky za zavolání. Mějte se hezky naslyšenou. Tak, Jirko, a teď, protože jsi samozřejmě tady v pozici hosta, tak dávám ti slovo. Ženy z Barmy, ano. Jakoby s tou Ázií jako připomněl jednu takovou důležitou věc, kterou jsem teda trošku jako opomněl, ale třeba takový Warren Buffett, všichni ví, kdo to je, tak začal investovat třeba v té Asii. Jo. Myslím si, že při tom našem posledním povídání tak jsme srovnávali inflaci, jako, která je na západě v úzovkách a která probíhá v té Asii, kde v podstatě se drží na nějakých standardních hladinkách, jo, 1-2%. U nás samozřejmě a na západě je to naprosto diametrálně jinak. Jo. A zrovna takovýhle vydřiduch, jo, chabrusák, tak v podstatě šel investovat do Asie, jo, vysloveně třeba do Japonska, jo, protože tam má daleko zajímavější úrokový sazby, jo, peníze mu to tam v podstatě nežere a udržuje hodnotu, naopak mu ty peníze to ještě generuje, takže já si myslím, že ten západ tím, že přijde o spoustu takových investorů a jo, tak bude jakoby tratit, jo. No tak určitě.
Určitě. Jo, že prostě ze západu se stává nějaký nelukrativní prostě místo nejenom k žití, ale i k investicím a tak dále. No tak jasně, tak jen ekonomický sebevrah by šel podnikat do prostředí Green Dealu. Jo? Protože ten Green Deal, já to zopakuju znova, není nikde jinde, nikde na světě, jenom v Evropské unii. Nikde na světě neruší výrobu aut se spalovacími motory. Nikde na světě nemají prostě tak přísný a nesmyslný pravidla jako u nás. Jo? Takže prostě tak to je. No. Uvidíme. Uvidíme. Já myslím, že tady my hodně spadneme na vlastně ještě ekonomicky, a to ne ani tak kvůli nám teďkon, ale kvůli Německu. Protože ten německý průmysl jde opravdu těžce a velmi rychle do háje. A v podstatě teď už je tam držený všechno stejně tak napůl jako uměle. A až to křachne, tak nás to smete jak prostě vlna, protože my jsme bohužel na to Německo opravdu přes 80% navázaný ekonomicky. Jo? A on potom ten smích ty lidi tady hodně rychle přejde. Jo? A to Německo opravdu páchá sebevraždu. Opravdu. Jo, to prostě, tam nejde o to, že si uzavřeli teďkon ty jaderné elektrárny. Dobře, ono, ty jaderné elektrárny, tři zbývající, které měli, tak jim produkovali 7% elektřiny. Stejně většinu elektřiny oni dováží. Tam spíš jde o to, že oni se zbavili, řekněme, velké části té soběstačnosti energetické a jsou závislí teďkon, co se týče elektřiny, tak energeticky už jsou závislí jenom na tom, nebo více na tom, co jim přijde zvenku, než na vlastní produkci nebo na vlastních zdrojích. Ale jim to nevadí, protože já si myslím, že Němci s tím jejich Weltanschauen prostě předpokládají, že v podstatě oni nepotřebují takovýhle věci mít, když si je vezmou v uvozovkách zadarmo, čímž myslím za spotový ceny z České republiky, že jo? Jako za 6 halířů, jo? Je levnější než my, tak co si budeme vyprávět, jo? Jo. No, je to přesně tak, no. Jinak... Já jsem četl takový zajímavý článek, ten se týkal Turecka, že Turecko má jak se jmenuje ta ruská firma, Roskosmos, Roskosmos se myslím jmenuje. Oni dělají i to jaderný palivo do elektráren, takže Turci teďkon samozřejmě musí dlouhodobě nějak odebírat jaderný palivo, protože Roskosmos tam investoval, já nevím kolik, jestli 20 miliard nebo kolik dolarů do nových těch jaderných elektráren. Teď nevím, jestli už jsou dostavěný úplně nebo rozestavěný, každopádně co se týče Turecka, tak to se stejně závislosti na Ruska, i kdyby chtělo, v tomhle směru nezbaví, protože můžou se odtrhnout, že jo, od dodávek plynu, ropy a tak dále, ale prostě od toho jaderného paliva to nejde, to nepřipadá v úvahu. Jo? Takže to bylo uvedené v jednom článku dneska taky na německém mainstreamu jako příklad, že ono zbavovat se nějaký závislosti není zase tak úplně jednoduchý, jak to politici prostě předkládají. No, tak... Ono ani v Evropské unii se nějak jako nesněží, protože já jsem to četl, nebo takhle, v Evropském parlamentu se sněží celoročně, jo, tam prostě Rosatom. Sněží furt, jo, ale... Jo, promiň, paní tady píše Rosatom, paní Eva, tak děkujeme, ano, je to Rosatom, děkuju.
Tak. A vem si, že oni teď jakoby zdražujou i zase emisní povolenky. Mm-hmm. Jo. A zase to zdraží v podstatě tu výrobu z uhlí. Jo. Mm-hmm. Já si nejsem opravdu jistý, kam nás jako doženou, protože jim mm-hmm. je to úplně jedno. Mm-hmm. Jo, jednoduše. Úplně mm-hmm. jedno. Vidíme, že kroky prostě nějaký, který by řekněme pomohli evropským občanům, mm-hmm. tak vůbec nepodnikají. Jo, opak je pravdou. Jo? Jo. Lidi, nemáte peníze na energie, nevadí, my zdražíme povolenky, abyste to měli ještě dražší a mohli jste říkat, že to bylo ještě levný. Mm-hmm. Jo. Tak pan Aleš taky napsal, že je to Rosatom, tak taky děkujeme. Tak, jo, pan Aleš, tak dobrý. Jinak, co se týče zrušení těch jaderných elektráren, my už jsme to tady probírali, oni ty jaderné elektrárny samozřejmě nezrušili ze svého v uvozovkách vlastního rozhodnutí. Většina Němců byla naprosto proti vypnutí těch elektráren, drtivá většina Němců, ale tady se někdo je toho názoru, že ty jaderné elektrárny vyply proto, že by mohly být potenciálním cílem, pokud by došlo k vyostření konfliktu s Ruskem, což ale já považuji za irelevantní, protože jestli tamhle se střelej, teďkom plácnu, jadernou elektrárnu v Bavorsku nebo prostě nebo u nás v České republice, tak jako je to úplně potom jedno, jo? Obě země budou zasažený tak nebo tak. Takže já si nemyslím, a konec konců, když se člověk podívá na mapu, kolik jaderných elektráren je rozesetých kolem Německa, tak prostě stačí, aby to prásklo do jedný, do dvou a odnese to celá Evropa. Jo. Takže já tohle z toho vylučuju, já si spíš myslím, že je to z jiného důvodu a že je to právě to, o čem mluvíš ty, že oni chtějí z těch Němců, z těch obyčejných lidí vytahat peníze, zbavit je majetku, stejně tak, jako to chtějí udělat prostě s občanama z celé Evropské unie a že tam jde právě o ty emisní povolenky, aby to bylo všechno dražší a dražší a dražší, aby ty lidi prostě, aby těm lidem mohli dávat daně. Mimochodem, když už jsme u daní, víš, co vymyslel Lauterbach? Ten ministr zdravotnictví, ten covidopanickej, tak ten vymyslel, že teďkon, protože nejsou peníze, že jo, na nic v Německu taky, takže by se údajně, tak že by se lidem měli zavést speciální daně a dokonce mělo by se jim brutálně zvýšit sociální odvody a mělo by se jim třeba starým lidem, protože tam jde taky o důchody, jo, tak starým lidem a nejenom o důchody, tam jde i o hlavně o důchody, no, a o sociální zabezpečení, zejména u starých lidí, kteří potřebují péči, tak aby se to mohlo hradit, takže i starým lidem, kteří mají jako nějaký větší majetky, takže už je nebudou moc přepisovat na svoje děti, ale že ty majetky v podstatě budou muset oni jako prodat a ty peníze z toho prodeje tak půjdou na umoření vlastně těch nákladů na tu jejich péči a podobně, jo. Takže to je prostě něco neuvěřitelného. Já pochopil si, Jirko, tak jak jsem to řekl, jo. No jasně, já to chápu, je to strašný a jestli takhle jako chtějí postupovat dál, tak to mají udělat úplně obráceně, už jako ne žádný rukavičky, tak jak to dělají, ale prostě mají říct lidem, hele, prostě všechno nám odezdáte, necháte si jenom něco, jo, teď stanoví nějakou část, nepodmíněný příjem třeba, jo, a řeknou, tohle je jediný, co vám zbyde a tím my vyrovnáme hladinu rozdílnosti jako na této planetě, kdy někdo má víc, někdo má míň. My jsme ten bohatý, že jo, západ, jo, prostě, ačkoliv nejsme bohatý jenom díky Pánu Bohu, ale hlavně díky práci našich předků a nás, jak samotných, tak si myslím, že prostě takhle, kdyby to
rovnou udělali, tak by nás zbavili prostě toho trápení, protože myslím si, že by jim to už nevyšlo, ale vím si, že takhle my se každý den obáváme a bojíme, s čím zase přijdou. Jo, já se normálně hrozím toho, že se ráno zase Fiala probudí, nebo tady ta sebranka, jo, a vymyslí nějaký daně, jo, že prostě nám lidem obyčejným v podstatě přidělávají jenom starosti. Jenom starosti, jenom my musíme přemýšlet, co zase ta debilní vláda vymyslí. Prostě kde nás, kde přiškrtí, uškrtí, jo, to už nejsou ani opasky, jo, to už je normálně, jo, svěrací kazajka. No a co, co říkáš na to, že v podstatě tady u nás v České republice vláda, že jo, provedla tu takzvanou důchodovou reformu, sebrala těch 1000 korun důchodcům a že relativně lidi jsou tady ale pořád v klidu. Já tohle to nechápu. No tak, jo, to je jakoby o nátuře. Já si myslím, že právě důchodci chtějí bejt, někteří nebo většina z nich, tak chtějí bejt jakože mimo tu společnost, dát tu šanci těm mladým, jo, ne, nedělat jim překážky, nedělat jim starosti a tak dále, takže to jakoby s pokorou přijímají. Jo, ten osud prostě nebo něco, to, co ta vláda debilní pro ně přichystá. Jo, problém je v tom, že jejich děti se jich nezastanou. A to je základní, jakoby klíčový problém. My přece nemůžeme chtít, aby důchodci, invalidní lidé a tohleto chodili, já nevím, s holema kolem parlamentu, nebo jo, prostě nějakým způsobem demonstrovali, bojovali. Jo, to po nich nemůžeme chtít. Celý život prostě pracovali a jsou prostě ohrožená skupina v uvozovkách jako slabých lidí. Jo. Nemyslím to zlé, myslím to jako... Jo, jako v dobrým slova smyslu, jo, prostě. Jo, a oni v podstatě se na nich jenom vozí, protože nejlíp se útočí na ty nejslabší, že jo. Ano, je to přesně tak. Jirko, máme necelý 4 minuty do konce vysílání, takže dneska nám to uteklo opět velmi rychle. Bylo to velice příjemné povídání s tebou, já myslím, že těch zpráv bylo taky hodně. No a já samozřejmě budu vysílat ve středu další zprávy a mně nezbývá nic jiného, než se rozloučit s posluchačema. Vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím. Držte mi ve čtvrtek palce. A Jirko, tobě ještě jednou moc krát děkuju za to, že jsi přijal pozvání a příští týden, pokud budeš mít čas, tak budu rád, když se opět uslyšíme. Jo, tak já rozhodně taky děkuju za pozvání. Rád vždycky přijdu, pokud mi to čas umožní. Jo, chtěl bych ti poděkovat touhle cestou. Samozřejmě bych chtěl poděkovat i všem našim posluchačům, že nás poslouchají. Věřím, že bych to řekl, no, máme si co říct, jo, že to není jen tak, jako pořád jako o ničem. Myslím si, že těch informací, o kterých se bavíme tak nějak a přemýšlíme, tak je to docela jakoby dobrý pořad. Uvidíme, jestli nějaký recenze nám naběhnou. No, já ti budu držet hlavně palce ten čtvrtek, aby ses tam eventuálně jako nezbáznil z toho. Ne, to... pořadu, protože já si myslím, že Jílková tě šetřit rozhodně nebude. Já se na ní těším. Já věřím, že se těšíš. Jo, uvidíme. Já, jako bude to dobrý. Rozhodně, rozhodně to bude dobrý. Jenom ti moc jako to nezávidím. Teda, jo, i když ty se těšíš, ale já ti to rozhodně nezávidím. Protože nevím, jak bych se tam jako zachoval asi. Umím si to představit. No, ale ve vší slušnosti samozřejmě. Takže jasně. Všem posluchačům přeju
krásný večer, hezký svátek a brzy se zase uslyšíme. Tak jo, brzy se uslyšíme. Jirko, naslyšenou, děkuju moc. A vážení a milí posluchači, vám ještě jednou pěkný a příjemný večer a příjemný poslech při dalších pořadů Svobodného rádia.